Strana 4, cvičení 5, přečteme si zadání. Doplňte čísla, která jsou vyznačena na číselné ose. Vybírat můžete pouze z čísel nad osou. Tak, je to už skoro závěrečné cvičení na téhleté stránce, takže vám za chvíli dám příležitost, abyste to vyřešili nejdříve sami, ale dám vám jednu možnost. Buď to můžete řešit pěkně po pořadě, nejdřív si najdete číslo, které přiložíte sem k Ačku, potom BCD, C, D, anebo to zkusíte na přeskáčku. Takže já třeba začnu číslem D. No a abych mohl začít, tak já si musím nejdříve trošku pročíst tu, číselné, tu číselnou osu, abych se tady zorientoval je tady 100 milionů, čili co bude znázorňovat každá ta čárka, po kolika se tady poskakuje? Po 10 milionech. 10, 20, 30, 40, 50. Takže číslo tady z té nabídky, které je větší jak 50 milionů a menší jak 60 milionů. Je tady něco takového? Je. 50, 3 milionů. Takže přerušte si video a máte dvě možnosti. Buď to vemete po pořadě, anebo D, B, E, C, F, A, nebo v jiném pořadí na přeskáčku. Tak přerušte video a za chvíli se sejdeme u porovnání řešení. Máte? Tak, jak jste to řešili? Po pořadě? A nebo na přeskáčku? Já to zkusím vyřešit na přeskáčku. Takže po Dčku, vemu číslo B, bude ležet mezi 10, 20 miliony 20 a 30 miliony. Je tady něco takového 21 milionů 101 tisíc 100. Teďka skočím až na F. Takže tady je 100 milionů, takže tohle bude 90, 80, něco mezi 80 a 90 miliony. Spíš odhadoval bych to na nějakých 90, jo, houby, 87. Jo, ale tady v nabídce je 88 milionů. To tam bude patřit. Tak skočím zrovna na začátek. Ačko. Tak to bude asi to nejmenší číslo, které tady je. Menší jak 10 milionů, 7 milionů, 100 123. No a teď už třeba tady. Takže tady je 80, se, mezi 70 a 80, někde na půl, 75 milionů, 600 tisíc, 43 milionů, 100 tisíc bude zde. Tak, máte taky tak? podíváme se, svítíme zeleně, máme to všichni správně. No a co vy můžete udělat? Nějakou takovouhle slepou, slepou číselnou osu a můžete odhadovat, které číslo by na této slepé číselné ose, kde bylo asi znázorněno odhadem, ale pokud je to číslo, které se blíží, třeba tady 20 milionům, při ho k 20 milionům. Zase na druhou stranu, když se blíží k 90 milionům, přibližte ho někde. Když je někde na půl cesty, někde uprostřed, aby i toto znázornění odpovídalo jeho reálnému umístění na číselné ose.